Wow, to je Čaute. Čau. Vy jste Pixel SMP hráči? Jo? Ano. OK. Tak... Wow. To je dobré jako, ale asi někdo tady bývá. Asi to někdo odpálil. Fakt je to tady pěkné. Někdo tady postavil most. Ale asi mu... Který je na půl rozbitý. Není tady něco? Není tady nic, takže už jdeme hrát, pojďme. Jau, hej. Jenom se pozrie do této, co je tady. Wow, Mandy? What the heck? Daj mi mending. Nedám. Daj mi. Není tady něco? To nemusí být něco rozhodně. Já to ne... OK, já už si jdem natěžit dřevo. Takže jenom si těžit dřevo. Já se vás úplně bojím. Lebo vám moc nevěřím, ani vás neznám. Ano. OK, takže fakt je dobrý začátek. Mám už pickaxe. Je tady prasa, takže ho budeme zabít. Jau, hej, krtečku. Prasi! Díky za jídlo. Já radši jsem vám nemohl hovorit. Radši jsem nehovoril. Ale on mi jak moc ubral. Kam on mal Stone X. Ano, já už mám stanovat taky. Kámo, nechoď za mnou! Kámo, on jde zase. Já si jenom problém. Díky. OK. Já zkusím jít najít. Tak já mám nějaké domatky. Tak já mám jaké domatky. Já hitnu obci a za chvíli se teprve hitnu znova. Furt stojí na místě, až pak zemřeš. Wow, kámo, tak to je dobrý. Nej tady další Iron třeba? Jo, Iron taky hledám. Já Iron taky hledám. Tam taky nic není. Ale já si zaberem uhlí. Prosím. Nechce mnou. Ej, dobrá, já jdu pryč. Možná. Spiderman! Zabijem. What? No, dobrý. Doufám, že už se mnou nejde. Skeleton. OK. Jako spawn je krásný. Asi Pixel SMP už to byl dávno. Ale nevím. Ale jako je to dobrý server, ale kámo, tady jsou asi málo hráčů.
Kamo, ale já můžu použít ten jako průběh. Ale já teraz půjdu použít kravičky, co možná si urobit kožený armor, takže jdem rybarit. Jako ten song. Tady už je rybička. Pojď. Aspoň něco. Máme na ten mending, takže to můžeme použít lepší. Ale fakt jsem nevím ani kde je spawn. Je tam skeleton, takže já si myslím, že někdo bude na spawnu, ale já ho můžem zabít. Ale moc nemám šancu velkou, že ho zabijem. Můžem mít iron, ale já můžem si vypec iron. Logicky. On ten spawn byl blízko vody. Takže já jdem na spawn. Kámo, tam kouká rybiček. Takže už se těším trocha. Rád bych i na Twitchi robil z tohoto SMP jako nějaké streamy. Je tady spawn. Ale jako nemusí tam být nikdo. Je tady delfín. Pojď delfínku. Wow. Ať jsem to moc neviděl, tak je dobré. Dobrá, jenom. Delfíne, pojď. Ajajaj, ne, prosím. Čau. Doufám, že mě nechceš zabít. Nemáš. Tady díky. Chceš i zlato? Nemusíš, ale jak tě napadlo, že tady bude asi někdo? Ty máš Diamond Sword? No, ty jsi jaký profesionál. No nic, čau. Aha, tak čau. Kámo, on má Diamond Sword? Kámo, to byl jaký obek? Já zkusím jít tady. Viděli jsme spawn. Ne hráče. Kámo, on má Diamond. Kámo, já jsem ani nenašel. No pár ironů. Ale kámo, on našel jako tolko ironů. What? Tak. No, diamondy. Nemá on cheaty? Jako, nemusí mít, může být profík. Tak toto je moc divné trochu. Mámo, yes! Albo mohl vyhodnotit loď. Teraz vidím. To je také pravda. Kámo, doufám, že bude tady. Bude nevylutěná. What? Tady jsem... Ne, to je... Jen takový jako, že resource, kde vidím, když shiftujem, tak vidím tyto, víš, ten názvy. Tady má být nějaká čestka, povím. Ty tady. Choď pryč písku. Je tady nějaká čestka? Budeme potřebovat nějakou čestku. Vidím, že to tady nikdo nevyndl, Kdy jo, tak už tady bylo dávno rozkopané. Může být tady čestka.
Je tedy, jestli budeme celou videjku, budeme hledat. Ale nevím, proč mi nejde vidět skin. To je asi chyba nějakého serveru, toho. Ale já to asi nebudu moc kopat už. Já si myslím, že tady nic nebude. O! Já to takto vytěžím. Mám dia! Yes, mám dia, broský. Ještě, že se tady jsem ještě to nezdával. Yes, broský, yes. Domím si štít. Mám aj na meč. Já urobím aj štít mám, takže já urobím tento jeden. Fantom! Kamo to koní tam prošlo, který útočí po mně Fantom. What the heck? Jo! Kamo, on mě už trocha sere. A pojď! Kamo, mě to se seklo. Robím krumpáč. A sekeru. Takže už jsem připravený trocha na fight. Máme aj na Mandy, kámo, úplně. Fantomové! Já mám jídlo. What? No? Pojď sem, hade. Nehovor mi, že já zomrem na Fantomu. Já unikám. Já mám mega málo, jako. Ne. Come on. Yes. Pojď, jídlo. Yes, brožky. Mám jídlo. Kámo. Já jsem se zlekl, ale já jsem mal fakt málo. Je asi toto je hard, nebo všetky útočí fantomy. To já nevím. Ale budu jim rád za like a odběr. Mě to fakt podporí této tvorbe. A ještě mě pobaví s vámi i sám mluvit a je to SMP, asi nevím. Lebo jako nemohla jsem mluvit a to jsem se neudělal, takže mám vás tady, takže budem rád za like. Takže jsem na spawnu. Takže mám jako skoro věci jako ten Vortex. Nemám armor. Ale já mám jako, můžem si něco nemám moc na vykraftění. Můžem si urobit len boty.
Alebo čepku, já si urobím čepku. Dobré. Ne, fantomové. Podle mě je jako tohle to je dobrý díl. Jako mě baví servery, úplně SMPčka. Ale tento mě jako úplně že baví. Jako je tady méně hráčů, ale jako jak je tady simple voice chat, takže to dobré. Můžeme se bavit. Vesnice. Kámo, blízko spawnu vesnice. Doufám, že už ji nikdo nevylutil. Kdy tady bude kola? Je tady Iron Golem, takže to tam mohla spawnout. Musím najít nějakou dům z čestků. Kámo. Yes! Nikdo tady nebyl. Já si myslím, že ten Vortex našel loď. A já jsem našel loď a mám dobrý loot. Máme jídlo, to je bonus. Takže mám tady spawn a chcem tady ukončit za chvilku videjko, lebo mě nic nenapadá, co můžu tady robit. A i tak a chcem postavit, ale chcem si to nechat na další díly a oni asi tady budou hrát. Ok. Nevím, proč mi to zblikalo. Asi nějaký bug. Ajajaj. Pojď. Come on, 0 hitů. 0 hitů. Jsem prostě profesionál. Já tady urobím hejbely. Jako tým. Tady mám bloky. Takto. Ok, takže když se vám toto videjko páčilo, já se ho najím, aby som mal full. Ok, když se vám toto videjko páčilo, budem rád za like a odběr. Je to krátké Pixel SMP videjko, ale jako už nevím, co tady můžeme robit, lebo nemám premýšlené, takže si to můžem premýšlet mezi tím. Takže čau.